Ahoj pohodáři, já vás vítám u 7. lekce pohodové angliny level 2 jídlo v hlavní roli. Dneska se podíváme na slovíčka ke stolování, první část. Potom se podíváme na stupňování nepravidelných přídavných jmen. Vše si procvičíme ve větách a opáčko už si uděláte opět každý sám. Prvním slovíčkem je slovo serve, což znamená servírovat. She is serving wine, cheese and grapes. Ona servíruje víno, sýr a hrozny. Dalším důležitým slovíčkem je slovo waiter, což znamená číšník, a potom také waitress, což je číšnice. We need more waiters and waitresses in our restaurant. My potřebujeme nové číšníky a číšnice v naší restauraci. Tak, tohle slovíčko je hodně podobné, takže vám to nedá moc práci. Barman je barman. Častěji trošičku se používá slovo bartender, ale abyste to měli jednodušší s tou češtinou, tak potom barman. This barman makes very good cocktails. Tento barman dělá velmi dobré koktejly. Tohle slovíčko uplatníte nejenom při objednávkách v restauraci, ale třeba i při objednávkách na internetu nebo v obchodě. Order znamená objednávka nebo také objednat. I want to order garlic soup and beer. Já si chci objednat česnekovou polévku a pivo. Slovo, se kterým se také často budete shledávat, je slovo pay, což znamená platit. Možná znáte platební bránu PayPal. Pay je potom platit, jak už jsem řekla, a pal je kamarád. Tak takový platební kamarád v podstatě. Bill je účet. I want to pay. Can I get the bill, please? Já chci platit. Mohu dostat účet, prosím? Tak, potom tu máme stupňování přídavných jmen, nepravidelných. Tak, nemají jednotné pravidlo a musíme se tvary naučit. Nepravidelné stupňování přídavných jmen se vyznačuje tím, že první stupeň vypadá jako úplně jiné slovo než stupně následující. Vidíte, že je good, což je dobrý, to už znáte. Better je potom lepší a the best je nejlepší. Není v tom žádný systém, stupně si musíte naučit z paměti. Naštěstí těchto přídavných jmen, která se stupňují nepravidelně, není mnoho. Pro třetí stupeň, připomínám, opět použijeme i určitý člen the. Kterých přídavných jmen se to tedy týká? Tak, první stupeň good, druhý stupeň better a poslední, třetí stupeň the best, což znamená dobrý, lepší, nejlepší. Bad, worse, the worst. Špatný, horší, nejhorší. Far, farther, the farthest. Vzdálený, vzdálenější, nejvzdálenější. Far, further, the furthest. Vzdálený, další v pořadí a ten, co je nejdál v pořadí. A poslední, little, lesser, the least. Malý, menší, nejmenší. To jsou v podstatě asi ta nejpoužívanější. Tak, a teďka se pojďme podívat už jenom na ty věty. Your song is good, but my song is better. Peter's song is the best. Tvá píseň je dobrá, ale má píseň je lepší. Petrova píseň je nejlepší. Is your problem the worst? No, but it is worse than their problem. Je tvůj problém ten nejhorší?
Ne, ale je horší než jejich problém. Brno is far from Olomouc. Prague is much farther. Madrid is the farthest. Brno je daleko od Olomouce. Praha je mnohem dál. Madrid je nejdál. My name is further in the text. Mé jméno je dále, myšleno v pořadí, v textu. A poslední, my portion is little. Your portion is lesser. His portion is the least. Má porce je malá. Tvá porce je menší. Jeho porce je nejmenší. A teď už vás čeká jenom opáčko. Já se s vámi loučím a budu se těšit u další lekce.